Číselný obor 0 až 100, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Než se dáme do počítání, zopakujeme si názvy jednotek. Takže tady jsou značky a vyříkejte, jak se ta jednotka jmenuje. Kilogramy, hektolitry, hodiny, sekundy, gramy, litry. Minuty, centimetry, metry. Proč jsme si to zopakovali? Protože když počítáme příklad s jednotkami, tak je samozřejmě čteme a ve výsledku na ně nesmíme zapomenout. Jako například zde. 74 kg plus 8 kg rovná se 82 kg. A jednotka stejná, kilogramy. Vy si tohle tady budete procvičovat, ale my si ukážeme takový test. Zde jsou příklady, a my budeme rozhodovat, zda ten příklad je správně nebo nesprávně vypočítán. Takže 78 stupňů C minus 8 stupňů Celzia rovná se 70 stupňů C. Příklad dobře vypočítaný. Jednotky jsou také v pořádku. Ano. Jeme, jedeme dál. 69 litrů plus 5 litrů rovná se 74 hektolitrů. Čísla správně, ale tady se sčítají litry, výsledkem nemůžou být hektolitry. Ne. 83 sekund minus 7 sekund rovná se 76 sekund. Tak, nejdřív si spočítám, jestli to je dobře. Ano, všude stejná jednotka. Ano. 90 metrů plus 9 metrů rovná se 81 metrů. Takže jednotky sice správně, ale 90 plus 9 není 81. Kdyby to bylo minus. Takže ne, ne, jedeme dál. 64 kg minus 6 kg rovná se 58 kg. Ano, jak výpočet, tak jednotky správně. Tak teďka vždycky já chvíli počkám a vy zkuste rozhodnout palcem nahoru, palcem dolů. Takže přečtěte si a rozhodněte. Takže 77 sekund plus 4 sekundy není co vám tady vadí? Výpočet, ano, správně. Tak, jedeme dál. 92 hektolitrů minus 3 hektolitry rovná se 89 litrů. Vadí vám se zde, ano, tady ty litry. Kdyby to byly hektolitry, dali byste ano, ale takhle jste dali ne. 59 cm plus 7 cm rovná se 65 Centimetru. Tak, dobře? Není to dobře? Co nám vadí? Výpočet. Jedeme dál. 61 gramů minus 5 gramů rovná se 56 gramů. Tady bych souhlasil, i vy souhlasíte, nebo ne? Ano, dobře. 88 hodin plus 6 hodin rovná se 94 sekund. Ty sekundy teď tam řvou. Ne. 94 stupňů celzia minus 8 stupňů celzia rovná se 86 stupňů celzia. Přepočítejte si to. Stupně celzia jsou v pořádku. Takže jestli je výsledek, ano, tak ano. Jedeme dál. 57 kg plus 4 kilogramy rovná se 63 gramů. Ty gramy opět na nás volají. Ne, ne. 73 metrů minus 9 metrů rovná se 64 cm. Ne, ne. Metry, metry, centimetry. To může být jinak. 60 minut plus 3 minuty rovná se 63 sekund. Zase Rozdílné výpočet, dobře, ale v jiných jednotkách. Mělo by to být ve stejných jednotkách, takže zase ne. 82 litrů minus 7 litrů rovná se 79. Litry jsou v pořádku, ale ten výpočet, n -n. ten výpočet ne. Tak, 95 hodin plus 2 hodiny rovná se 97, ano, ale ne sekund to by muselo být hodin. Samý ne, už bude nějaký ano. 71 gramů minus 5 gramů rovná se 70. No tak to by muselo být plus, ne minus. Takže zase ne. To už je nějaké podezřelé. 89 hektolitrů plus 6 hektolitrů rovná se 95 hektolitrů. Huh, tak konečně nějaké ano. 65 cm minus 8 cm rovná se 57 metrů. Aha, takže zase nic. No a myslím, že jsme na konci. 76 sekund plus 9 sekund rovná se 85 sekund. Je to dobře? Já si myslím, že ano. Tak máme to hotové. Huh, měli jsme to všechno. Všechno to máme správně, takže já vám přeji, abyste vždycky vypočítali příklad a vždycky použili tu jednotku, kterou máte v příkladu i ve výsledku.